náladou na každém kroku, na letišti, na tréninku, nabízí střelu Limberskému, tam se ten míč dostával složitě až k Marianu Čižovskému a velmi snadno a rychle tady Viktoria Plzeň vede 1-0 a může se uklidnit, pokud samozřejmě vůbec v jejich řadách panovala nějaká nervozita. Viktoria Plzeň po té, co dokázala v minulých 2-3 letech v Evropě, sem přicestovala v roli favorita, které se nezříká. Marian Čižovský, je o něm notoricky známo, že je výborným stoperem do koncovky, zase se postavil na to ideální místo. Takhle tam ten míč poletoval, tu první střelu Daridy ještě zlikvidoval Vitalij Teleš, ale dorážka Mariana Čižovského už byla naprosto v českém fotbalovém trhu. Vladimír Darida. Horvát. Čižovský zase slízl smetanu za ostatní. On má neuvěřitelný čich na to zjevit se v té ideální pozici. Ty balóny je pak na první pohled jednoduché doklepávat do brány, ale co by za to dal třeba před chvíli zmiňovaný Stanislav Tecl, co se týče gólové produktivity. Marian Čižovský dnes hlavním střelcem Plzně, posouval mu Pavel Horvát, na poprvé to je Juriš. No a je to 3-0. Michal Juriš se dočkal hodně brzy po svém příchodu na trávník. Je to dnes tedy výlučně slovenská záležitost, co se týče obstarávání golů Viktorie Plzeň, a že už je ten náskok před odvetou komfortní a opravdu nevím, co by se muselo stát, aby Nemekaliu zatarastili českému mistrovi cestu do 4. předkola a ne play-off ligy mistrů. Ten rozdíl v kvalitě je příliš patrný. Myslím si, že pokud Viktoria neinkasuje, tak to celé vyhodnotí jako velmi příjemný výlet, protože se tady hráči i členové realizačního týmu ochladili po těch tropických vedrech v České republice včera v poklidu. A to všechno může vyústit v opakovanou účast v základní skupině v téhle sezóně, a teď ještě zvyšuje Viktoria svůj náskok a radost, se kterou se může z Estonska vracet. Lukáš Hejda v obětí spoluhráčů s Marianem Čižovským, Tomášem Wagnerem. Ano, takže se dočkal po Marianu Čižovském i druhý plzeňský stoper Lukáš Hejda, dnes v podstatě zaskakující za vyloučeného Václava Procházku. Tak, Čižovský v náskoku a Lukáš Hejda se toho míče zřejmě dotkl. Uvidíme, komu bude ten gól přiznaný, že by hat-trick Mariana Čižovského. On se tam